Altered Beast je hra z Mega Driveu. Tahle ta verze konkrétní. Myslím si, že vím, o co se jedná, ale to se dozvíme až teď, když to spustím a zahraju si. Jo, je to ono. Takže z roku 1988 dáme si start. Start si dáme, říkám. Ještě jednou. Tak a hned hraju. Dobře. Takže já můžu kopat, můžu dát pěstičky, můžu skákat. Ale ještě jsou tady nějaké další věci, to ještě uvidíme, co to je za dvojhlavý prase. Skočilo na hlavu asi. Teď dole mám, to je asi životnost teda. Zase dvojhlavý prase, tentokrát v jiný barvě. Netrefil. Prase skočí na kopu. Tak a něco z něj vypadlo. Si vemu. A teďka já zmutuju. Jo, teďka mám. No, ještě jsem nezmutoval pořádně, ale už mám silnější kopání. Nebo útoky. No, co, jak jsem uměl asi. Hele, druhý. Vezmu si druhý. Teď jsem stloustnul, to jsem jasně viděl. Prase pojď sem na kopnutě. No, ty jsi nějaký velký parchant. Ten velký parchant mě zabil. Je to takový toporný ovládání, jo. Jau. Zase tenhle ten pták. Jak mám sejmout? Je tady uklobe. Tak, teď mě zabije prase. Rychle se tady zvětším. Tak, teď jsem se zmutoval do nějakého vlkodlaka nebo co. Může střílet a může lítat. Že mám málo životnosti. Co seš ty? Tebe asi zabít nemůžu. Co chceš? Se změní v bose, ne? No jo. Tohle už zabít můžu. Zabil. Co když tady budu jako lítat? To asi nebude dobrý. Ne, to nebude dobrý. To bude přímo dokonce bych řekl špatný. Jdi pryč! Pane bože, otoč se a jeď na druhou stranu, ne? No tak tohle už dělat nebudu. Já jsem tady jak lama takhle mlátit a bylo by to bez problému. No já tady chcípnu, protože jsem se do něj zasek, že jo. Blbý lítání a tak se mi líbilo. Game over, no to je dobrý teda. Tak to bylo rychlý. Tak znova. Vylezu z hrobu. A vypadají teda spíš oni, že lezou z hrobu, ne? Že mi dá pěsťovky, teda nic. Ale nohy ty jsou delší, aspoň to tak vypadá. No, teď já jsem skopnul prase hned, že mi dalo bonus, jenže jo, tu se mi roztrhly šaty. Má jaký dlouhou nohu, teda ruku. Si spletu nohu s rukou. Prase, chcípni. Je tady dobrý to, že když já vymlátím všechny, co jsou na obrazovce, tak se to zrychlí a posune se to rychlejiš dál, abych tady nemusel půl hodiny čekat, než se ten obraz doposune někam. Co ty? Zabíjí mě to? Doufám, že ne, tak. Teď mám stříleče. Se změní v toho bose už, to už jsem tady. Předtím mi to připadalo nějaký delší. No jo, je to tak. Takže já tady budu takhle střílet jako blázen. Asi tady nebudu nic řešit, prostě budu. A ono mu to nic nedělá. Ale jo, občas jo, nevím, čekal bych to nějaký akčnější. Au.
No, když je červený, čekat. Tak doufám, že ho to zabijí. Protože zatím nejeví známky zabíjení. Jste nějaký rozklepaný. No, konečně. Už jsem byl na pokraji smrti. Takže první kolo. No jo, první kolo je hotový. Teď mi sebrali všechny ty upgradey a můžu jet zase znova. Doufám, že mi dají aspoň plnou životnost. Co to je? Nějaká bažina? Musím zapomněl, čím jsem kopal, co to je? No a kopu to. A prase, bonusový prase. V konce dvě. Modrý prase. Já, ono mi to spadlo na hlavu. Mě to zabilo. Nechcete mi říct, že mi to ubere celý život. Tady projedou ty draci, s tím asi nic nemusím dělat. Co je tohle? To vypadalo jak z Golden Axu. Tak, zmutoval jsem do něčeho jiného, do ještěra. Jo, ten takhle šahá. Takový šaháč. Ještě něco? Ještě střílí. Tak já bych mohl ušahat bose. Předpokládám, že ty už budeš boss. Přeměňce. Nevím na co teda. Doufám, že tohle šahání ho sejme. Voko. Jau. Tak to bylo rychlý. To jsem teda nečekal. Že mu takhle ošahám voko. Tak drak byl dobrý. Celkem. Sejný obrázek. Tohle nějaká šibenice nad kotlíkem. Tak tady máme jako jeskynic, to je zahnutný ty mravence. Zmutovaný. Jau. On nemusel by mě tady všechno úplně vraždit. To jsou tyhle ty zlí. To skákání, já to mám na PlayStationovém ovladači. To skákání mám na kolečku, to není úplně nejlepší. No, teď jsem chtěl skočit a místo toho jsem neskočil. Kolečka, to je. Jdu radši pryč. No, jsem si přesně myslel, že tady začnou líst taky. Jak to, že nezastavilo prase? Kopu, želvu do hlavy, mravence, no a já nejsem zmutovaný, no tak to je blbý. Nula životu, tak tenhle mě dodělá. Jo, není ještě konec. Jak to? Už čekal, že bude boss. Je, jsem medvídek. Au. No to jsem si zahrál za medvěda opravdu hodně. A jsou to docela rychlý levely. Znova okamžitě mě na ně puste. Asi jenom tady osvojím trošku to ovládání. Bych věděl, čím se skáče, čím se co dělá. Potřebuji skákat. Pěstěvky jaký občas. Prase mě nesmí zabíjet. Hlavně, že mě nesmí zabíjet a zabije mě. Tak, praskne mi tričko. Ten si nese svou hlavu v ruce. Nic, jo, žádný bonus. Co když ho zabiju tady? Zase žádný, no proto. Dejte mi to! Já můžu skákat ještě vysoko, ale tak vysoko asi. Ono mi to ulítlo normálně. Normálně, obyčejně mi to ulítlo. Tenhle je naváděcí na mě, tak zase nevím, jak ho mám zabít. Tak, aby mě netrefil. No, takže tady taky nezmutuju. On možná boss je tam teprve, až když zmutuju, ne? No, to asi byl boss. Pojď, prasáku, on šel.
Tak, mutace do vlka. Ne, to nechci. Tohle, to je mnohem lepší. Mnohem bezpečnější. No i když tady na ty obyčejný, by tenhle zameták byl asi lepší. Tak. Mě to dal aspoň životnost, když už nemůžu víc mutovat. Ježišmar. Jsem vyrojil ze země. Boss. Ne, tohle ne. Tak dělej, už se přeměň. Takhle to opravdu nešlo, no tak musím vyzkoušet, jak ty hitboxy jsou těsný, no, jsou docela... Docela jsou správný, bohužel. Jau. Ještě jsem se ani nevšiml, jestli v dalším levelu mám plnou životnost, takže mám dvě čárky, tečky, kolečka, čtveričky, nebo co to je. V dalším levelu můžu to nějak přeskočit, tohle to je delší než celý level, tady to šašení na konci. Skočím do díry, tohle už odmáčknu, jde, ale až se to objeví. Ne, jo. No, tak oni mi nedají plnou životnost, no tak to je pěkně blbý. Dva kopy mu musím dát. Jak to, že skákal tak daleko, sakra. No tak já nevím, to se tady mám jako naučit, který prase skáče kam. Asi jo. Hlavu mu ukopnu. To museli dělat ty samý vývojáři, co dělali Golden Axe. To mi jinak nemůžete jinak vysvětlit, jak to, že je tam stejný ten zvířák. Nemá šanci. Tady to šahání je dobrý. Bych si nechal. Pořád. Do konce hry. Tady mu ošahám oči. Teda teďko já už vím, že mám být, nevím, někde nějak takhle blízko jsem byl. A jenom jsem ho ošahal. A je hned tuhej. Tak se mi to líbí. Trošku kazů je tam v tom čmoudíku, ale dobrý. No a teďka tady budou skákat ty prasata ze obou stran, vůbec nevím jak. A se mi stane osudným. Já budu tady v prostředku, abych mohl reagovat na obě strany, když tak. Jestli mi to k něčemu půjde. Dobrý, tak jsem díky tomu, že jsem byl v prostředku, tak jsem umřel. No, to není dobrý, protože já to tady nevyberu. Prase. Přijde druhý prase. Power up. Sice mám tady tu... ten záblesk na noze. Tamhle dole je želva. To jsem asi neměl dělat. Musím je kopnout dozad. Do zadku. Další želva. A to už je boss, že jo? Ne, není. Ten ještě odejde. Protože ještě tady mám se změnit v toho lva. Teda lva. Medvěda, jestli mi to vyjde. Když takhle uteču, tak mi to asi nevyjde. Prasata, kde jste? Mám totiž takový pocit, že tady budu chodit tak dlouho, dokud... Nemůžu. To jsem sice nechtěl říct. A dokud ti nezmutuju. No tak klasicky už se dál nedostanu. Schválně. Otestujeme to. Nebudu si brát bonusy teďka. Jestli dojdu k bossovi taky. Takhle na, jako holej. Protože mně se zdálo, že jsem došel k tomu
bossovi na tohle speciální kop. Nevím, co ti mám teda trefit, ale... Jo. Ty šmejde bezhlavej. Ještě vykopnu z ruky tu hlavu. No a teď je to stejně jenom taková testovací věc. Vlastně pod nohama se mi objeví. Úplně normální. Takže teď se změníš a já jsem tady normálně, nezmění se. Jsem nedával úplně pozor, kdy je tady ten konec toho levelu. Jestli to už mělo být ono nebo ne, ale asi ještě ne, ale asi ještě normální. Tak to tady ještě někdo vyleze ze země, tamhle vlevo. Tady jak stojím, by měl někdo vylíst. Si myslím. Aha, můžu jít horem ještě. Můžu skočit dolů? Asi nemůžu. Ježiši, zase tenhle to je. No, teď jsem zabil omelem prasátko, chudáka. Mě tady dodělaj. Tamhle je nějaký pohřebiště. Teď přijde zase ten boss, ale zjistí, že nejsem zmutovaný. Tak zase odejde. To je určitě tak? No jasný, jestli teďka se nezmění. No, je to tak? Že teď tady nikdy boss nebude, protože já nezmutuju, že jo? Zajímavý. No a tenhle je naváděcí a když už jde dolů, tak já ho nemám jak trefit. Sakra, jsem si to omylem vzal. Ale teď už to teda víme, že rychle vzít všechny power-upy. Teď nevím, jak tohle letáka mám trefit. Třeba nějakým jiným útokem. Křížek je. No, skočím přímo na hlavu. Já nevím, já mám štěstí na ty hry, kde není ta chvilková nesmrtelnost po tom, co mě trefí. No, se zvednu a hned mě může vraždit znova. No, takže tohle je hra v pořád dokola, dokud... Cože? A sakra, tak to není furt dokola. Ale rozhodně je to dál. No, tak to byl jenom takový test. Takže nakonec se hra unavila a stejně mě tam dala bose. Ale když se upgradenu hodně rychle, tak je to tam dřív, bych řekl. Teď se budu snažit upgradenout. Dejte mi to. Jestli mi to zase ulítne. To je takový šmejt, tenhle ten nepřítel. On si přijde, praští mě a odejde. Ty si skočíš sem a schytáš kopačku, tak. Už to je líp. Jsem měl zabít pěsťovkou, že si to vemu, tak ať už se rovnou můžeš změnit v bose. Co, změníš se v bose hned? Nebo ještě vypadneš? Změníš se hned? Jasně. Že tenhle je jednoduchý boss, tady je jasný co dělat.
A nic jsem nemusel přestat, mohl jsem to tam smažit furt, jako teď asi. Teďka už ne. Hezky mě se smažil. Ještě mě zabije, jasně. Tady na toho určitě existuje jak nějaká taktika, ne? Takovýhle trapný mlácení do břicha. Možná kdybych mlátil do hlavy. No, kdybych lítal, já to nemůžu lít, nebo můžu lítat sem tam. Kdybych byl nahoře a lítal jsem tam, abych se do něj nezaklesnul jako předtím. To zkusím příště. Prase, prase, huba, ani jeden mi nedal bonus. Tenhle taky ne, jo. No proto. Mu kop hlavu. On nezastaví, prase nezastavuje. Tak co tady bude, zase nějaký nezastavitelný prasata, že jo? Ale už jsem draka, hned budu šahat. Tak. Tohle šáče bych chtěl pořád, to je dobré. Všichni sejme, i bose. Tady jako nějak budu stát. Tady jako nějak ušahám. Doufám. To oko bylo až ve mně. No. Ještě bych chtěl zjistit, co dělá ten medvěd teda. To bude asi poslední modifikace, bych řekl. Jakože by mohly být tři. Nebo jestli bude v každém levelu další. No tady vůbec nemám taktiku. Kdo kdy, kde vyleze. Prasa tam mě poskáčou. No. Musím pěstovku tentokrát, taky ne. Nepůjdu dolů, protože nahoře se mi to moc nelíbilo. No to asi není dobrý, když je tady díra. Jak to, když jsem stál na té plošině? Aspoň jsem se trošku spavrapil. Oni chodí přes tu díru klidně. Teď je tady všechny povraždím. Aha, jsem myslel. No, nemám power up, bossy. Sakra, už jsem tady mohl mít medvěda a zabít bosse, no. Nula životů a poslední život. Poslední životnost. No, zase se přeměním do medvěda a hned mě zabije. Něco ze obrazu mě zabilo. Což mě hodí do nepřítele a protože nemám chvilkou nesmrtelnost, tak mě vodila. Teďka zkusím na toho bosse tady na konci jinou taktiku. Zkusím to lítání nahoře, to bych ještě mohl zkoušet. Můžu chodit po hlavách, nebo se mi to zdálo? Ježiš, tenhle ten zase. Pojď doprostřed. Nedá bonus. Power. Dobře, budu mlátit dřív. Proč lezu přímo až do něj, to taky nevím. Když jsem čím dál tím silnější, mám čím dál tím vyšší dosah. Jsem měl dát pěsťovku, já ty pěsťovky vůbec nepoužívám. A teď jsem si nestihl ale nacvičit to lítání. Čekaj, já když vyskočím takhle nahoru a tady budu lítat. Ne, to nejde. Že bych lítal furt sem tam. Nejde tak rychle. Tady na zemi, jo? A já jsem ho prolít, jak to? Tak ne. On mě možná nezabíjí, on mě jenom odstraňuje. Ale když včas zatočím, tak mě ani neodstrkává. No, nevím,
nevím, jestli tohle je lepší strategie, ještě k všemu teďka mi to kleplo. Možná je to bezpečnější, kdybych se to víc naučil, ale nevím. Já jsem to pauznul. No, tenhle level je nejlepší, respektive ta mutace. Sejmu dvě prasata a ono nic, jo. Z tohohle muselo vylítnout, tak mám to. No, prase, nezastavitelný. Dejte mi to. Jak se mi to líbí. Něco bude odsaď, to tuším. Samý prasata. Jsem šáč, rychle šáhnu. Na prase. Mě přejel ten a ten, jasně. Doufám, že když mě zabijou v této formě, že ji nestratím. Ale to už mě nezabijou, protože teďka budu zabíjet já. Teď se karta obrátí. Tohle je nějaký moc to. Silný, ne? Ani nevím, co se tam děje, nějakou náhodou jsem to dal. Od té doby to opakuju. No a jsme zase tady, u medvěda. Životnost mi to nedoplňuje. To je zlý. Takže tady budou mravenec, druhý mravenec, třetí mravenec. Z druhé strany mravenci, prase nezastavitelný, který můžu, nemůžu zastavit ani pěstí, ničím, ty prostě nejdou zastavit. Mám jít dopředu a hned je zabíjet tady kopama. Už jsem mohl být zmutovaný. Tohle nechám spadnout asi dolů. Z druhé strany půjdou zřejmě mravenci, že jo, tady potom. Jednoho prasete jsem to vykopal. Mravenec to zalomil. Teď bude další, přejde tu díru a půjde přímo na mě, jasně to známe. Prčic. To zadku hezky. Želbu do hlavy. No. Bohužel nejsem zmutovaný, no. Prasata si tady skáčou jak chtějí. Nejdou trefit, tak co mám dělat? Tak to už jsem myslel, že nedám. No tady mě vždycky zabili. Ale tady už jsem byl medvěd taky. Co tady bude dělat? Prasata nahoře nebo kde? Šíleně rychlej mravenec, jo? A mě co spadlo a šlo to pryč. Ani se to neobtěžovalo se mít na mě. A jdu pryč. Mravenec mi skočí na hlavu, ale nic mi neudělal, asi se mi zdá. Můžu koupat nahoru. Asi přeskočím. Dobrý, no, to bylo opravdu chytrý. Super, no, tak oni mě tam zabijou celý život. Opravdu dobrý. Tak to se mi teda nelíbí. Mám takový tušení, že tahle hra ode mě nedostane dobrý hodnocení. Ne, že bych se někdy v této hře dostal daleko, ale rozhodně mi to přišlo hratelnější třeba na tom automatu. Jestli si dobře vzpomínám teda. A já jsem to nikdy moc dlouho nehrál, takže mě to možná nestačilo jenom naštvat. Nic, z prasete nic. A tyhle musím víc z dálky, aby na mě nedošáhly, ale to bych chtěl ještě jednu mutaci. Tak. Prase to schytalo a nic. Tak musím zabít tohle. Tak táhni ty ptáku, zase pták. Já nevím, kdy se to stalo, že ty ptáci začaly být nejhorší nepřátelé na světě.
No, teďka tady, tady mám zase lítat takhle trapně doleva doprava, jo, to se mi teda moc vůbec nechce. No, teďka lítám sice doleva doprava, ale nelítám vůbec na nich. No, já se na to asi vykašlu, aby ho normálně takhle mlátit. Stejně bych cíp. Takže v prvním levelu ztracený život. Skvělý. Sice asi mám ho zabíjet nějak speciálně, protože takhle bych ho mohl zabíjet i... Asi ho mám zabíjet tím lítáním, protože takhle bych ho mohl zabíjet i normálně bez té mutace. Že? Ve druhém levelu dostanu to šahání, kterým zabiju bose raz, dva. A ve třetím... Ještě jsem bose neviděl. Ani medvěda pořádně, co dělá. A jak tak na to koukám, tak možná asi ani neuvidím. Pík. Další pavrapík. No a aspoň teď bych mohl chvíli blikat, že jo? Já se tady objevím. Nevím teda, jestli mě trefili, ale rozhodně jsem nebyl úplně v klidu. Cože dělá to druhýho střílí, no. Že asi tady vlezu takhle na tu větev. Tady to mám vyměřený. Nevím teda sice jak daleko, ale vím jak vysoko, takhle vysoko. Zkusím pařátem na ten ohyb té větve a šahat. Je to sice trošku zpomalený to šahání, když se tam objeví ten boss, než takhle. To můžu šahat skoro furt a když je tam ten boss, tak už tam má mezery. Mezi jednotlivýma šáhama. No a teďka zase chcípnu a medvěda se nedočkám. To je mi naprosto jasný. Jsou tady strašně velký postavy a strašně rychle běhají, to se nedá reagovat na to. Ne, nepůjdu tam. Tak jsem si říkal, nepůjdu tam, aspoň mě nezranějí, když už je nezabiju. Stejně mě i zranili. Já jsem se rozhodl, že tam půjdu a oni se tam za mnou objevili. Teď tam půjdu. To je nějaký prase ze strany. Tak jako, co tohle to má znamená? To si mám zapamatovat všechno, odkud kdo padá, jo? Úplně náhodně. Teda oni padají asi vždycky stejně, ale úplně odkudkoliv se jim zachce. Nepůjdu tam, vždycky jsem tam chodil a vždycky mě to přizabilo. No, teď se mi to... Teď se mi to vyplatilo, že jsem tam nešel. No jenže mám malý power. A ještě mám život. No, když tady seženu nějaký prase, tak možná by to šlo. Vždycky jsem byl tak jako vlevo. A tady jsem se přeměnil a tyhle si mě tady podali a zabili. Takže já vyskočím. A jdu pryč. Tak já můžu skákat nějakou koulí a tady, co to je, to nějaký řvaní nebo co? Já už jsem zařval. To je nějaký kung fu medvěd, jak stojím. Ne, já nechci to skákání. Dobře, já budu radši jen takhle řvát. Já jsem to skameněl. To, co seřvu, to skamení. Želva, kamenná želva, skameněla. Dejte sem už toho bose. Ne, já jsem chtěl řvát. Ten či utek, ten mravenec. No, tak je tady bos, no a teďka? Což budu furt takhle skákat. To by mohlo být bezpečný, ne? Co to bude zač? Co to sakra je? Nějaká ulita. A drak z toho kouká. No, posunu. To takhle zabiju. To
Tak mu to seřvu. Co když mu to seřvu takhle furt? Ne. Tohle musím zatočit. Já mu to zatočím a pak mu to seřvu. Zatočím. Seřvu. Mně se zdá, že to hřvaní mu nic nedělá. Teďka. Můžu mu takhle posunout, to nevím. Možná teďka do hlavy nahoře. Když vytáhne tu hubu, když je nahoře, sakra. Jenže já nemám čas, tak do ní se nějak trefit, no a co pak to jde stihnout? Takovýhle nesmyslný rychlej útok na mě tam pouští. Tak já myslím, že jsem dohrál. 35 minut, to není moc. No. Bohužel tady nevidím šanci na zlepšení. Jenom opakovat do zemdlení, až se naučím, kde kdo vylejzá. Kde kdy stát. No ne, že by to bylo úplně špatný. Se naučit, kde kdo vylejzá, kde kdy stát. Že třeba moje oblíbená hra Gunforce, to je vlastně to samý. Tam když člověk o tom ví, kde kdo vyleze, tak je to úplně jednoduchý. Jenže tam je rozdíl v tom, že když to člověk neví, tak stejně se to furt nějak dá hrát. Když zjistím, že tamhle prostě někdo vylejzá a zabíjí mě, no tak ho příště zabiju já. Ale tady někdo vyleze, rychle proběhne a hned je po mně. Nebo si mě tam podají mezi sebou. Vždycky mě musí tady nějaká trapná hlava trefit. Zajímavé, jestli je tam vždycky mezera, že vždycky to jde přežít, nebo ne. Jsem ještě nezjistil. A tady ten výbuch třeba nemá žádný kazy. Ale ty pozdější výbuchy občas mají. No a jestli je tam něco ještě dalšího než medvěd, to už se asi nedozvíme, tak daleko se nedostanu, mám takový pocit. Prase. Ale k ničemu. Tentokrát by to mohlo k ničemu být, tak. Tohle bych mohl kopnout hlavu. Nebudu zase prázdný prasata. Takže tady mi dávají jenom modrý prasata, bonusy, nebo co to má znamenat. Jak tomu mám rozumět? To se asi nedozvíme, protože já, když mě trefí, tak tam 3 hodiny padám. No jasně, co to mělo znamenat? No tak odpál, nemusíš tady na mě šahat. Asi opravdu jo, tady dávají asi ty bonusy jenom modrý prasata. Tak. Prase, hnědý prase, modrý prase. Modrý prase tentokrát, jo, taky hodilo, hele, bonus. Kdyby mi to dalo aspoň život, když už jsem si vzal další nad maximum. Odlítli samotný křídla, jo. Tak pojď, sednu si na větev, tak. A ušahám. No teď je to bez kazů. Ten výbuch předtím tam byl jakový čtverečkový. A tady jsou zase kazy.
čtveričkový kazy. Teď je přede mnou už čtveričkový kaz. Jo, ono to závisí na mojí vejšce, kde jsem. Aha. Takže já to tam nějak narušuju. Tak, mravenci, turbo mravenci, kombinovaný s vosou. Hezky, jsem ho sundal. Teď jsem mohl skočit do té díry, to by mi bylo podobný. Tady budou další prasata, ty už ale nesundám, že jo? Co když budu takhle přikrčený? Tady jsem bonus. Že bych vždycky dával jenom modrý. Že bych si toho nikdy nevšiml předtím. Teď neskáka dolů, počkat, až tady všechno se vyřeší. Ještě ne. Ještě ne, ještě něco se tady řešilo. Prase se řešilo. Asi až teď dostanu bonus. Ó, jsem přišel na taktiku. A všechny vás tady s kamením. Tak pojď. A sakra, boss. Mám ještě život, no ale já nevím, jak na něj. Takhle tímhletím kotrmelením bych ho šoupnul do strany. A pak bych ho skamenil do držky, že jsem to nikdy nestihl. Teď má držku dolů. A teď zablikal. Tak já budu jenom skákat. Bude nejbezpečnější, než tady něco vymýšlet zručně. Každopádně vždycky musí být takhle hozený sem. Teď mě klepnu. Aha, už mění barvu. Že bych ho sejmul. Cítím šanci dostat se do dalšího levelu. A to asi není úplně těžký, no ale... Ježiš, kolik těch barev bude mít? Červená. Teď mě klepnu. Kdyby dal aspoň nějaký znamení, jo, teď budu střílet. Ne, ještě vystřelí světelnou rychlostí. Je tu hej? Není, teď už je nějaký invertovaný. No konečně. No. Nula životů a jedna životnost. No tak to toho moc neuvidíme, to mě zabije první nepřítel. Nebo prase ještě, aby byla větší potupa. Já jsem se nepodíval ani na obrázek, už jsem zvyklý to odmačkávat. Hlavně, co mě chodí ten s tou nosící hlavou. Ježišmarja. Už tam je. Prase. Kdo mě zabil? Nosící hlava. A kvůli praseti. No. Jsem to prase měl zabít asi pěstí a tam furt jenom kopu. No, předpokládám, že tady se budu měnit zase na vlka. Ještě to zkusím jednou. Klíč bude asi v tom, že nesmím furt jenom kopat jak pako, ale taky používat pěst. Já jsem to pauznul, ježiši, co se prodloužím tady to čekání. A tyhle ty kopačka stačí, nebo je lepší, protože je delší. Vyskočím modrý prase, to mi dá bonus. Jak to, že jsem si ten bonus nevzal, když jsem přes něj padal? Jo, takže jsem celou dobu myslel, že i z těhlech padá občas ten power up a ono prd. Jenom z modrých prasat. Takže teď bude power up. Ne. Pěstovku, no naštěstí mi to uznalo. Dej to sem. Tak.
takhle to vždycky zamét. Když potřebuji popojit, tak je bezpečný popojit tímhle způsobem, než tam chodit pěšky. Aha, takže tohle bude asi ta taktika. Ježiš, kam jsem tu odlít, to jsem nechtěl. Doprčit, zasednout se daleko. No, aspoň se budu zamet rovnou. Takže druhý kolo. To by mělo být jednoduchý. Problém začíná u trojky. Tohle můžu odmáčknout. Takže modrý prase. Že hnědý, nezajímá. Modrý, to mě zajímá. Okamžitě si ho vemu. Hnědý nezajímá. A tohle už mě zajímá. Tak. Naštěstí to jde sebrat i tou kopačkou. Vlastně zapte mě, celou dobu mačkám. Šáhání to nezapne. Ale ubere mi to. Proč ne? Sednu si na větev a bude klid. Sice jednu životnost jenom, nikdo mi ji nedoplní, nikde to nejde sebrat žádná životnost, abych si doplnil. Takže to prostě jdu od začátku do konce do hrobu. Nikde se nezlepším. Tohle už nějaký viděli. Milionkrát. 1, 2, 3. A z druhé strany. 1, 2. Tohle by může být jedno, teď bude modrý a to bych chtěl trefit. Tak, paráda. Teďka půjdu sem, tady se začnou objevovat tyhle ty parchanti, ale já mám teďka už delší nohu, takže by to mohlo jít. Tak, teďka přeskočit. Ještě přeskočit. A tady budu zabíjet všechno. Já ho zabiju takhle, to bude bezpečnější, tak. A teďka tady budu číhat a zabíjet všechno furt, než přijde další, ale to už budu medvěd, že jo. Já na to ještě přijdu. Tak. Jsem medvěd, musím ho nemrychle někam odskočit, protože mě tady budou všichni zabíjet, no to je úplně nesmysl. Ty tady všechny seřvu. No a ty tady budu půl hodiny skákat tady u toho blba, ještě mě zabije, protože vždycky mě klepne. Bych chtěl zkusit to řvaní vyzkoušet, jenže nemám to načasovaný. No, jsem sice chtěl původně udělat tady to točení, ale nějak... To nevyšlo, nevím proč. Ale teďka mu naklepávám. No, kdyby se tady vědělo, co mám dělat. No, kdy útočí a kdy nemám útočit, aby to bylo lehký, ono je to lehký tak. Pořádně trefovat, ne? Takže teď jsem v tom, kde jsem umřel a mám ještě život. Pěsťovky si musím připravit, protože to bude důležitý na ty prasata, jsou nebezpeční. Tady se podívám na obrázek. To je nějaký kuře a nějaká hlava. Takže budu se držet v prostředku, to bude asi nejbezpečnější, když budu útočit z obou stran. Prase. Jsem si vzal i minulé, no, ale moc mi to nepomohlo. Já nesnáším tohle nejhorší nepřítel, tenhle ten bez hlavy. Tohle všechny mám skopat na jednu hromadu, no. Prase mě přejede. Tohle je dobrý prase. Ty lítací jsou taky nejhorší. Se to zastavilo. Proč se to zastavilo? Já jsem skočil něčím jiným do prčic.
jedno prase, a tam, kde je jedno prase, tam jich bude víc. Přesně tak. O, já jsem ještě tygr, ještě někdo novej. No tak ten lítá se nahoru dolů. A dvěm tlačítkem mází na nějaký koule. Tak to jsem nečekal, že tady bude čtvrtý. Já už byl přesvědčený, že to bude opakovat. Že by zase teďka začínám přemýšlet, že tam budou furt nějaký nový mutace až do konce hry. Sakra, co to je za bose? Co s ním? Asi mám používat tohle. Já to budu používat. Ale asi ne do toho ohně. Ne, nesmím se ho dotknout asi. No tak nevím. Tak teď nevím. Tak to teda nevím, sakra. Já nevím, co s ním. Tak dotknout se ho nesmím. Do těch střel taky nesmím. Tak ho mám takhle asi volit závat. Zajímavý. Zkusím to ještě jednou. Tak to mě překvapili s tím tygrem. A nebo teďka už tam nebude nikdo další, že já se asi dál už nedostanu. Takový neblahý pocit. Vlastně úplně nejmenší prďola, který mě ani nijak na mě neútočí, tak mi ubere jedna. Že na něj skočím. Je trošku přitažený za vlasy, ne? No hele, bonusek. Bonusek mě dal přes držku. Ale to prase mě nezabíjí, ne? Když mnou projede. Teď mi jede na hlavu. Bych čekal, že když se takhle změním, tak všechno na obrazovce vybouchne a ne, že mě tady začne vraždit úplně dobrovolně tenhle ten blbec. No tak teďka jsem na tom hodně blbě teda. To mě tady ještě zabije tenhle ten vocas. Co to říkám? Já to dělám zase nějak kravsky, já jsem do něj normálně mlátil, jenom jsem ujížděl tímhletím přece. Takhle jsem je zamet, mlátím, zametu. No tohle kdybych dělal normálně, já jsem dělal zase blbě. Tak teďka to nedopadne, no. Život jsem ztratil v prvním. Zde měl být v klidu. Prase, pojď sem. Všichni skopu na jednu hromadu. Vemu si bonus. Půjdu blíž, ať ona dostane pořádnou ťavku. Budou tyhle ty dva. Prase zezadu teďka někde vyjede. Já už nemůžu kopat, jak si vemu ten bonus, no, takže oni na mě teďka naběhnou, zabijou mě. Jen to úplně jedno. Tak, tady si sednu na větev. Sakra, jak se mi tam dneska nechce sednout, jsem asi moc nízko, tak teď jsem tam asi dobře, bych řekl. Už na kousek do... zůstanu tady takhle. Tohle lítáka bych chtěl mít celou dobu na ty bose. To asi mě nic nemůže zabít pořádně, ne? Když takhle skoro furt šahám. Tak můžu jít do dalšího. Takže tady zase tři mravenci. Jeden, dva, tři, dva za mnou. Prase, prase a teďka. Tohle sejmu. Vyskočím nahoru, tady přijdou prdělové, ale s tímhle powerupem už je sejmu. Přeskočím, nevím, jestli to chytrý, teď nevím, jestli jsem měl jít až úplně dozadu. Měl. A tady už zůstat do konce hry.
se stanu medvědem. Teď. Jenže mi spadne želva na hlavu. Nejdřív tu želvu mám zabít. Teďka jsem to vychytal, ale líp. Tak. Teďka budu jenom točit. On mě lechtá. On skáče takhle šikmo, i když já nikam nejdu. Já skočím jenom zmáčknutím a on už skáče takhle. Tak, teď jsem mu takhle hezky naklepal. Zase. Naklepáno, naklepáno a je tu, hej. Ten je jednoduchý, když se ví jak na to. Nevím, jestli se to takhle má dělat, ale začalo to fungovat. No, a tady začnou problémy. Když nevím proč... Jo, počkat, tady začnou problémy. Protože netrefím power up, super. Tak to se mají rovnou. Zkažená hra. Netrefím jeden power up, zkažená hra. No já tam nejdu. Tady přiletí ten líták. Tam nehodlám chodit. Na tyhle se odvážím i bez power upu. Na tyhle ne. Já nemám ani jeden power up a teďka přijde líták. On je to asi jednoduchý, akorát se musí tady normálně útočit. Jo? Kombinovat ty pěsti a kopy v pravý čas. V pravý čas sejmout tohohle, protože umřel. Jasně, takže jediný bonusový prase proskáče, to nebonusový mě kousne. Nula životů, sakra, co tohle to má být? Kdybych tady měl třeba ještě dva, tak ještě bych to chápal, že jsem to minul a můžu to nějak napravit, ale tohle. To už by byl boss. Lepší. No tak on, než se promorfuje, tak mě tenhle dokáže přijít a natáhnout mě. No dokonce dělá i stejný útok. Tenhle ten parchant dole. Mi připomíná, že je vlastně i ten ukazatel životnosti je podobný z toho Golden Axu. To sice jako jí kratší, ty obdélníčky. Prasata už tady nebudou, nebo jak? Asi ne. No nemám, no, nemám nic. Jednu životnost mám. Konečně první power up. Po půl hodině. Tamhle je power up. A já tam nemůžu skočit. Já jsem se nestihl otočit, no. Protože tam byl ten blbej líták, myslel jsem, že půjde po mně, on si šel někam do háje. Pak jsem myslel, že to prase už dávno uteče, ono tam skákalo po jednom, vůbec nešlo pryč. No, teďka přišly dvě, ale modrý nikde. A tady s tím power upem už to jakž tak jde, ten už má dlouhou nohu. Mě tady ty úplně neohrozí. No teď se změní určitě už. Protože vidím moji neschopnost se vylevelovat vejš. No i to říkám. No tak teď nemám šanci, co to je. Jo, to je tenhle.
Jednou jsem ho trefil. Mi skočil na hlavu ta vrána. Tak jsem se bal vrány a on mě vožech. Ještě jednou to zkusím. Abych tam nedělal takový úplný blbosti. Aby to mohlo vyjít i. No, půl hodiny tam stojí. Morfuje. A mezi tím ho ostatní můžou klidně kuchat. No, stejně mě ji natáhne. No, jsem řekl, chtěl říct, že už s touhle delší nohou to jde. Taky vidět, tak to stejně nejde. Ale jako je to mnohem lepší než s tou upgradelou nohou. Tahle noha už je v pohodě. Tak, teďka nedělat blbosti. Stačí, že mě jednou klepli. Tyhle dva životy si přeníst, až no, to je směšný, až do toho, tam, kde jsem se dostal. Přelítnu, ono všechno chcípne a zase mlátím. Přelítnu, no, teď se mi to nepovedlo, tohle už nešlo, jsem furt mačkal, ale už to prostě nejde. Se to rozhodne, že ne. Ne, tohle už je poslední pokus, to opravdu, už mi to zase leze na nervy. Ta nespravedlnost vždycky, když se tam děje v těch hrách. Já nemůžu nic dělat, protože mu tam stojím v něm, tak mě to odtlačí přímo do té hlavy, která mě zabije. Kdybych do té hlavy došel sám, dobře, to je v pohodě. Ale když mě to tam dotlačí, takže já to nemůžu vůbec nějak ovlivnit, tak to je opravdu vytáčecí věc. Teď jsem porušil svoji taktiku. No. Mě to úplně rozhodilo, takže teďka už je to úplně váhy. Modrý prase. No, já vím, že to není prase. Jednou jsem tomu tak řekl, tak od té doby je to prase. A hotovo. Tady jsem měl dělat jiné věci, ne kopat, to se divím, že mi to vyšlo. Tak jdu na větev. Ugriluju vajíčka, udělám omeletu. Teda to nejsou očka, jsou oči, no, tak je to podobný. Round clear. 100 000 bodů. Tak, teďka to je můj oblíbený level, který jsem se už naučil. 1, 2, 3 a zádu 2. Teď trefit modrý prase. A teď nahoru a na medvěda. Teda ještě ne, teďka tady zabiju tyhle dva. A teďka na medvěda. Ještě tohle bych mohl sejmout, no nemusím. Víte mi to, ale nejdřív sejmout želvu. Tak, po modrým praseti tam přijde ještě želva. Takže honem si nebrat power up, ale sejmout želvu. Prase a modrý prase a želva. Tak. Vlastně tam stačí jenom stát a nic nedělat. Já jsem nechtěl točit. Tak. Tohle vytočím. Takhle ho tam vytočím, že bude čumět. Ani stíne mrknout, doufám. Takhle skákat, takhle a ještě.
ještě jednou to mělo hodit. Taková cirkulárka medvědí. Žádný zpátky nebudeš chodit. Tak, jdeš do hrobu. Sice mě trochu pokuchal, ale v pohodě. Jak to, že jsem to přeskočil teďka? To počítání bodů. No a jsem zase tady, takže tady dávat bacha. A používat pěsťovky. Tak, tohle se povedlo. No, tohle se nepovedlo. Tenhle ten idiot. Prase se nepovedlo. Moc se to nevede, no. Líták. No, tak buď si vemu power up, nebo sejmu lítáka. Tak to jsem měl si vzít asi to prase. Jsou normální. Teď mám power up. Když tady budu něco zkoušet, že tady přijde prase. To je takový šmejt. To nevím, jak jsem udělal teda, ale... Teď už mám dlouhou nohu, teď už mě nemůžou ohrozit ty šmejdi dolní. No, jenže to jedno modrý prase zdrhlo. No tak už odpál, potřebuji dál, potřebuji zabíjet. Sakra, jsem nečekal. Jsem myslel, že mě to klepne, ale mě to nekleplo. Zázrak. Dostal jsem se k Tigrovi. Nemůžu se hýbat prostě, když mutuju. No, tak já nevím, co tady jako s ním. A tam nejdu dolů. Co budu dělat u toho bose? Tam budu asi, já ho budu lízat tím skákáním, tím lítáním. A potom, ale ono se to zastavilo, já tam budu muset jít? Ne. Super. Tak já myslím, že tímhle to definitivně končím, protože hrát něco, co dokáže udělat tohle, to teda nechci. Takže jak já to zhodnotím? Jednoduše, grafika je divná, taková vybledlá mi přijde, aspoň v tom prvním levelu, no ostatně i v těch dalších, no. Tady je možná nejhezčí. Ale to by ničemu nevadilo. Postavy jsou hrozně obrovský, což už trošku ničemu vadí. Můžete nějak odmáčknout. A to ukáže, jak to mám hrát. A to vadí tomu, že ty postavy jsou velký, protože když čím jsou větší postavy, tak samozřejmě zabírají víc místa a pomalej se na ně dá reagovat. Je tam málo místa na manévrování. Jak to, že oni mají už tyhle ty formy hned na začátku. Z nějaký podvod. Takže když tam někdo přiběhne jako ten mravenec rychleji, tak to, a já jsem na kraji obrazu, tak vůbec nemám šanci nic udělat. Ale tam se to dalo aspoň naučit, že už vím, kde kdo odkaď vylejzá, což se dá naučit asi v každém levelu, takže by to mělo jít v pohodě dohrát. Ty bossové jsou taky v pohodě, řekl bych. Sice některý jsou nudný, jako třeba ten první, ale jinak celkem jsou jednoduchý a dá se na nich, u nich rychle najít nějaká taktika. A nejsou takový úplně smrtelný, že by tam člověk skončil. Mnohem těžší je ten level. No a tam začíná všechno, všechny ty problémy právě díky tomu, že jsou ty postavy hrozně moc velký. Stejně jako to prase, ono začíná na začátku koukat, jo. A potom skočí do prostředka. A hned je v prostředku. A já když tam něco řeším a nezastaví se to prase, ještě chce proběhnout dál, no tak mě trefí, že jo. Někdy nevím proč mě nezraní, někdy jo. A zase je tam ta největší chyba, co považuji za chybu, je to, že když někdo zraní, neblikám, nemám chvilkovou nesmrtelnost. To končí samozřejmě tím, že si mě tam přehazují mezi sebou a dodělají mě všichni.
Čemuž hodně pomáhá i to, že když já mutuju do té další lepší formy, tak ne, že bych byl nesmrtelný v tu chvíli, když se nemůžu hejbat. Jo. Já to seberu, chvíli tam čumím, než začnu mutovat, pak zmutuju, celou dobu se nemůžu hejbat a jsem zranitelný, takže ostatní do mě můžou řezat. A kolikrát jsem si říkal, jo, on je daleko, takže já si to vemu, zmutuju a pak ho zabiju. No dobrý, no, jenže já než jsem zmutoval, tak on ke mně přišel a natáhný. Tím mě hodil do druhého nepřítele, ten mě zase zranil, zase zpátky a bylo po mně. Úplně naštvávací věc, co se tam děje. A všechno by to zase vyřešila ta chvilková nesmrtelnost po zranění. Je to zajímavé, že na tohle jsem přišel až teprve teď, od té doby, co hraju hry, vlastně od jak živa. Že ta, když tam není ta chvilková nesmrtelnost, tak to ty hry hrozně kazí a dělá je to hrozně rozčilující. Že s tím mám chuť praštit a už to nikdy nehrát. A přijdu na to až teprve teď, nedávno. Takže kdybych já dělal takovouhle hru, tak bych to tam třeba taky nedal. No to je blbost, když bych to po sobě zahrál a taky by mě to rozčilovalo. Tak bych na to hned přišel. Tak já nevím, proč oni na to nepřijdou. Takže tohle je největší zápor hry. Zase ta chvilková nesmrtelnost, která tam chybí. To je největší zápor. Protože od toho se odvíjí všechno. Samozřejmě ty nepřátelé, je to udělané tak, že jsou tam velký postavy, ty nepřátelé, ten líták, když tam přijde, třeba i v tom prvním levelu, a dostane se nade mě, tak podle mě už nemám moc šancí jako sejmout, kromě ještě toho jsem mohl zkusit kopnout nad sebe, to je takový divný kop. Když přiletí ke mně, kdybych tam měl nahoru čas, tak ho skopnout tímhle způsobem, ale vyskočit nahoru, třeba jít do strany a vyskočit nahoru, to už nejde, protože on mě sleduje celou dobu. Což zase v těch dalších levelech, posledních, tam už to šlo. Tam už chodil pomalejš, takže tam jsem měl dost času na to ho sejmout, anebo od něj odejít, nebo se mu vyhnout. Tady v tom prvním levelu paradoxně to moc nejde, když to neudělám čas, když už to nestihnu. No potom je tam nevýhoda toho, že já když nejsem nabůstovaný, takže mám krátkou nohu, tak tady ty bezhlaváci na mě klidně došáhnou rukou, nohou, nebo nohou, nevím, jestli útočí, ale rukou klidně. Ale to bych bral, jo, protože nemám dostatečný power up, tak mám krátkou nohu, tak na mě došáhne, musím dávat bacha. I když je to takový na milimetry, tak pořád v pohodě. Líbí se mi tam, že jsou tam ty power upy udělaný tak, že vlastně je to kvůli tomu bossovi. Jo. Já si beru ty power upy, až zmutuju a pak už můžu zabít toho bossa. A když ty power upy nemám, tak ten boss zase odejde a já pokračuju dál. Až teda, když pokračuju hrozně moc daleko a pořád ty power upy nemám, tak pak ten boss tam teda konečně přijde i tak, i když nejsem zmutovaný. Takže tohle se mi líbí, to jsem nečekal, že to bude, obyčejně ty power upy se sbírají na to, abych mohl postupovat tím levelem dál a tady se to sbírá na to, abych mohl zabít bosse. Takže to je super. Na druhou stranu si jich zase moc neužiju, těch jiných forem, protože vlastně hned potom brzo nastane ten boss a pak už zase mi to všechno seberou. No ale jsou tam různý ty formy. Já jsem čekal, že tam bude, že tam budou ty tři, nevím proč. A že další už tam nebude, protože mi to přišlo jako moc promakaná hra. A ku podivu tam byl ještě tygr. A docela by mě zajímalo, jestli by tam bylo ještě něco dalšího. Že to už se nedozvíme. To bych musel hrát buď hrozně dlouho a mě to nebaví a rozčiluje mě to hlavně. A nebo bych si tady musel navolit nesmrtelnost. Ale to jen tak dělat nebudu, to jen kdyby někdo výslovně po mně chtěl. Tak bych byl ochotný s nesmrtelností, by mě to tolik nerozčilovalo, protože měl co, buď bych měl nekonečnou životu nebo nekonečnou životnosti, takže by mi to nevadilo vlastně. Ale takhle už normálně tuhle verzi hrát, to se mi teda nechce. Ku podivu, tak tenhle první level vypadá ošklivě vyloženě. Aspoň mě tak připadá. Ale je docela hratelný. Akor ještě, když jsem to hrál na automatech, tak tam je to ještě hratelnější. Že takový to, když zaútočím, kopnu do toho nepřítele a on zhebne. Nebo se rozpadne. Upadne mu hlava. Tak to je takový dobrý. Takový, že to vůbec neodpovídá ty ošklivý grafice. No, každá ta jiná forma má ještě navíc dva různý útoky, protože já můžu kopat a dávat pěsťovky. No a když zmutuju, tak potom můžu dělat zase dva různý útoky, ale jiný, než jsem doteď měl. A každá ta forma má úplně jiný ty útoky. Takže v tomhle je to zajímavý. No,
A zase pro mě to zkazilo, celou tu hru zkazila ta neexistence chvilkový nesmrtelnosti. Protože potom by se to dalo hrát, potom by mě to nerozčilovalo, potom bych si za ty smrti mohl sám. Ale takhle, když někdo odkopne, když ještě zmutuju a v té mutaci, nebo po té mutaci, mě někdo odkopne někam a bylo vidět, že mě trefili třeba 3x, 4x po té mutaci a já jsem nemohl nic dělat s tím. 3x, 4x mě trefili a zabili. Jenom díky tomu, že jsem si vzal tu mutaci. Kdybych si ji nevzal, tak bych normálně to přežil. Protože by ke mně nestihli přijít. A ještě jedna dobrá věc je tam, že ty power-upy jdou sebrat i tím útokem. Takže já když dám pěstí, takže mám nějaký dosah, a když dám pěstí do toho poletujícího power-upu, nebo kopnu nohou, tak i tím ho seberu. Takže nemusím vyloženě k němu jít a sbírat ho. Stačí do něj se trefit. A ty power-upy lezou jenom z těch modrých prasat, a jsem původně myslel, že lezou i z jiných, ale to nevím, jak jsem na to přišel. Což není prase, je to dvouhlavý pes, nebo co to je. Ale trošku otravný je taky to, že když už ho konečně trefím, to modrý prase, vypadne z toho ten bonus, tak on pomalinku lítá takhle nějak divně a pořád se vznáší vejš a vejš a kolikrát se mi stalo, no kolikrát, asi 2x nebo 3x, že mi opravdu ulít, že jsem neměl čas, nebo tam byl nějaký lítací nepřítel a já jsem nestihnul si ho vzít, ani do něj už nešlo doskočit tím velkým skokem nahoru. Což je škoda, protože pak samozřejmě se ta hra protahuje. Ale zase, kdybych to měl všechno nacvičený a pozabíjeli je a počítal s tím, že tam ten bonus bude, tak asi by se to nestalo, no, protože moc často se mi to stejně nestávalo. No, takže to je všechno ohledně Altered Beasta. Dám tomu hodnocení průměr, protože rozhodně teda jako, ta grafika je taková, není moc hezká, bych řekl. Tady je to třeba vidět. Trošku mi to připomíná, kdybych se opravdu hodně snažil, tak bych možná něco takového vytvořil i já, ale myslím, že ani ne. Ale když už to porovnávám s mojima schopnostma, tak je to už hodně špatný. No tohle bych třeba vůbec nedokázal nakreslit. Jo. Ale napadlo mě to, že bych jako se o to mohl snažit. No. Možná kdybych tak půl roku na tom pracoval, tak bych to dal. O tohle vůbec. A spíš mi jde o ten styl té grafiky, že je takový vybledlo divnej. No tak to bude všechno, já to vypínám. A vylosuju další hru. Tady to teda odmažu. Odstranit řádek. Vyberu si platformy. A příště budu hrát z PlayStationa. To jsem zvědav. Z PlayStation to bude co? Z PlayStation to bude věc, která se jmenuje Time Crisis, projekt Titan. Time Crisis. Čeká, to bylo Dino Crisis, to jsem hrál, to je něco jiného. Dino Crisis. To je něco jako Resident Evil, akorát že s dinosaurama. Time Crisis, to bude něco asi úplně jiného. Taková časová krize. No a náhradník číslo 1 je VCV Mayhem. Mayhem. Nebude to doufám nějaký sport. Vypadá to, že to bude nějaká mela. A druhý náhradník. Top Gun Fire at Will. To byla nějaká střílečka asi. A nebo simulátor. Jinak tady se můžete podívat na seznam videí, pořídit případně nějakou odměnu, podpořit mě v obrovskou částkou nějakých 20 korun. Ani nevím, co bych s tím dělal vlastně. A já se budu příště, chtěl jsem říct trápit, ale já se trápit nebudu. Pokud tam bude chvilková nesmrtelnost, což asi nebude, to bude nějaká pokročilejší hra, asi ne obyčejná plošinovka, tak to bude časová krize projekt Titan. Asi budu cestovat časem. Ne, takhle. Já, nebo
ty lidi tam, vymyslej projekt Titan a to bude cestování časem. Teď je otázka, ale časová krize, nějaká krize. A to může být furt, jestli budu cestovat časem zpátky nebo do budoucna. Abych spíš řekl, že to bude zpátky. Ale třeba to ani nebude cestování časem. No, uvidíme.